Je neděle 12. června a my se teď podíváme, co se o víkendu událo v showbiznesu. Dobrý večer. Když hudebník PBH loni v říjnu opustil Vanastovy věci, vypadalo to, že už si tahle kapela nikdy nezahraje. Vanastovky se ale vrací i bez svého baskytaristy. Po tříleté pauze se v novém složení ukázali v jednom z pražských klubů a prozradili, že chystají desku, kterou ohlašují velký návrat. České celebrity se většinou potkávají na večírcích a akcích, které jsou pořádané ve večerních hodinách. Tentokrát ale udělali výjimku a sešli se brzy ráno na plovárně u Vltavy. Známá zpěvačka Lily Allen se o víkendu vdala. Nenápadnou svatbu měla v malém kostelíku ve vesnici Crenham v jihozápadní Anglii. Je spousta možností, jak relaxovat. Mezi ty nejpříjemnější patří thajské masáže. V poslední době se staly velmi oblíbenými i mezi známými osobnostmi. Pravidelně si je dopřává třeba i Mahulena Bočanová, které to v poslední době neuvěřitelně sluší. Herci z divadla Radka Brzobohatého vyrazili na vodu a vrhli se rovnou na poměřování svých sil s ostatními. Zúčastnili se totiž tradičního závodu dračích lodí v Nymburce. Celá 20členná posádka, kterou dala dohromady Hana Gregorová, šla do závodu s velkým nasazením. Modelka Taťána Kuchařová přiletěla do Prahy a jak je u ní poslední dobou obvyklé, opět jen naskok. My jsme pro vás jednu z nejkrásnějších Češek vyspovídali při focení. Prozradila nám, že se svým přítelem, který si pro ní do Čech přiletí, má do budoucna velké plány. Teď už VIP zprávy vystřídá dobrodružný film Mumie. Zítra VIP zprávy s Bárou Niničovou. Mějte krásný večer a naviděnou.